Historie společnosti Kovobel sahá do roku 1966, kdy bylo v Bělé nad Radbuzou založeno výrobní družstvo Kovo. Už od roku 1968 jsme se začali specializovat na vývoj a výrobu technologií pro chov drůbeže, které se postupně staly základem našeho dlouhodobého růstu i odborného know-how. V počátcích jsme se zároveň věnovali také výrobě drobné zemědělské a stavební techniky. Významným milníkem pro naši společnost bylo otevření druhého výrobního závodu v Domažlicích v roce 1974. V roce 1990 jsme přijali název Kovobel výrobní družstvo, pod kterým působíme dodnes. Postupná koncentrace výroby i řízení společnosti do Domažlic byla završena v roce 2003 přesunem firemního sídla. Další zásadní krok přišel na konci 90. let, kdy jsme zahájili výrobu a prodej skladových kontejnerů Kovobel. Tento produktový segment se velmi rychle stal vedle technologií pro drůbežářství druhým klíčovým pilířem společnosti a výrazně rozšířil naše působení na domácích i zahraničních trzích. Dnes jsme moderní, exportně orientovanou společností, která staví na kvalitě, inovacích a dlouhodobé udržitelnosti. Naše produkty nacházejí uplatnění na významných světových trzích a odpovídají vysokým nárokům zákazníků na funkčnost, spolehlivost i efektivitu provozu. V posledních letech jsme výrazně investovali do modernizace výroby a technologického vybavení. Moderní děrovací technologie nám umožňují přesné mechanické zpracování plechových dílů, ze kterých vznikají polotovary připravené pro další výrobní operace. Laserové pracoviště zajišťuje rychlé a vysoce přesné řezání tvarových dílů pomocí moderní laserové technologie, která umožňuje efektivní zpracování materiálu při zachování maximální kvality. Na ohraňovacích pracovištích dochází k finálnímu tvarování jednotlivých komponentů, které následně tvoří základ drůbežářských technologií i skladových kontejnerů Kovobel. Robotická pracoviště pro montáž kontejnerů přinášejí vysokou přesnost, stabilní kvalitu spojů a efektivní automatizaci výrobních procesů při kompletaci jednotlivých částí. Důležitou součástí výrobního procesu jsou také moderní skladové prostory s digitalizovaným řízením toku materiálu, které umožňují efektivní koordinaci výroby, logistiky i expedice. Dlouhodobě investujeme do vlastního vývoje, technologických inovací a moderních řešení splňujících přísné ekologické i welfare standardy. Jako tradiční český výrobce dodáváme komplexní systémy pro chov drůbeže, navržené s důrazem na maximální pohodu zvířat, vysokou efektivitu chovu a konkrétní požadavky jednotlivých koncových zákazníků. 60 let zkušeností, stabilní zázemí a orientace na budoucnost vytvářejí pevný základ pro další rozvoj společnosti Kovobel a posilování naší pozice na mezinárodních trzích.